Beraber yiyemez kurdumancı yok. Ağabey yeter. Beraber şişi de yani. Son tekrar dönüyor. Kısımdan sıkı barbo yapıyor. Şişe bozuğun terizler içme ola. Çıksan sürüğün terizler politik ola. Çıksan çıksan. Dursa'dan dursa ola.
Probíhající šesté minutě hry AC Sparta Praze ujímá vedení hráčka s číslem 20, Kateřina Bušková otevírá skóre, stav utkání 0-1. Probíhající 8. minutě hry AC Sparta Praha zvyšuje náskok. Šťastnou střelkyní branky je hráčka s číslem 9, Marie Kristina Burker Nord. Stav utkání 0-2. Sparta Praha, opět vyšší náskok a zatím druhá Sparta v utkání hráčky s číslem 9, Marie Kristin Burkenroth. Stav utkání 2-3. Thank you.
Lan lan kötü. Hala. Kasete bitik ha. Hey!
Ci siete mamma e volte di la vita.